Já jsem Honza a chtěl bych vám představit super věc, kterou má tady tenhle vymakaný telefon HTC One B. A to konkrétně věc, která se vám může hodit kdekoliv, kdykoliv. A to, jak se zbavit otravného vysmánění, třeba když jste nějaké důležité zkusce a potřebujete rychle. Prostě vám to takhle volí a jednoduchým pohybem uděláte takhle, displejem dolů, na, třeba na stůl, kdykoliv jenom takhle. A telefon sice vysmání, ale už vám prostě nemáte žádný zvuk a to dále funguje. Tak jo, mějte se.